Ahoj, tady Korejma, vítám vás u pokračování našeho miniseriálu o smyslové magii a dokončíme dnes smysly spojené se vzdušným živlem a tímto druhým, který následuje po minulém sluchu, je čich. Jelikož čich opět souvisí s nějakým přenosem čehosi skrze vzduch a je to další smysl, který je pro nás naprosto zásadní a který je pro nás v přírodě velmi významný a primární, velmi důležitý. A můžete si ve chvíli, kdy vyrazíte do přírody, třeba vzít nějaký ten lísteček a rozžmoulat ho mezi prsty a přivonět si k něm a to vám může třeba pomoci odhadnout, jestli jste zvolili právě onu správnou bylinu, kterou jste třeba v danou chvíli hledali. A můžete skrze čich cítit také různá nebezpečí, ale můžete mít čich vypěstovaný stejně tak jako všichni ostatní lidé a tím způsobem, že od narození vnímáte skrze čich spoustu různých vjemů a ty ve vás vyvolávají různé dobré nebo špatné pocity a spojují se vám s různými úplně prvotními vzpomínkami, na které už si poté v životě pravděpodobně nikdy nevzpomenete. A tyto vzpomínky pak utváří váš vlastně čichový vkus, to, co vám vlastně na světě voní. Pak je zde ještě další část toho, co vám na světě voní, respektive kdo vám na světě voní. A to jsou různé hormony a vyplavování a různých principů, řekněme, DNA vašeho partnera, který vlastně skrze tu vůni vám ukazuje, že k vám patří, že vám přináší něco nového, neobvyklého do té vaší genetické struktury. A právě proto si obvykle třeba sourozenci tak úplně nevoní, jelikož hledají jinou strukturu pro pokračování toho našeho druhu skrze čich. A čich vlastně funguje trošičku stále mysteriózně. Jedná se o různá spojení některých vln v našem mozku, právě těch skrze ty čichové vjemy. A ovlivňuje nás obrovsky. Když nám něco nevoní, tak určitě chceme rovnou se od toho dostat pryč, zmizet z daného prostředí. A když nám něco voní, tak nás to až jakoby vábí. A právě proto můžeme používat spoustu různých zajímavých vůní v našich rituálech a právě díky této podvědomé paměti tak můžeme způsobit i to, že ve chvíli, kdy budeme stále používat stejné vykuřovadlo pro očistu nás samých i našeho prostoru rituálního, tak už nás tato očista okamžitě hodí do toho posvátného módu, okamžitě nás přehodí, nechá nás přeskočit přes tu hranici mezi profáním a posvátným prostorem a vletět jednoduše už na té vlně toho našeho myšlení a toho našeho určitého sklidnění právě na onu posvátnou notu. A samozřejmě se může stát, že některým lidem nevoní některé stejné rituální prvky a rituální vykuřovadla jako jiným, takže určitě si je vybírejte úplně podle sebe. Pokud máte dojem, jako já, že když vypuzujete duchy pomocí šalvie, tak nejvíc ze všeho vypudíte z celého rituálního prostoru sebe, tak určitě nemusíte lámat přes koleno to, že byste měli za každou cenu použít zrovna šalvěj, jen proto, že se velice často doporučuje. Můžete použít peliněk, můžete použít levanduly, můžete použít bazalku a můžete použít třeba František. Všechny tyto byliny, které nějakým způsobem mají schopnost i dezinfikovat vzduch kolem vás, takže oni očišťují nejen na té spirituální úrovni, ale vlastně očišťují i na té úrovni fyzické a materiální. Takže z mého úhlu pohledu určitě si vybírat pro svoje rituály opakovaně stejnou vůni a vybírat si takovou vůni, která je vám libá a po které vás následovně nebolí hlava. Pokud budete dělat rituály někde uvnitř, tak určitě doporučuji opatrnost a otevřené okno, nebo alespoň ventilačku, a abyste se tím kouřem nějakým způsobem nepřehltili. Zatímco pokud budete
pálit nějaké to kadidlo venku, tak doporučuji opatrnost obzvlášť v letních měsících a v době, kdy je velké, velké sucho a mohli byste něco zažehnout a pak by přišel nepříjemný požár a jeho nepříjemná vůně, jeho dýmu. A takže vůně v té správné vlně podle toho, jak vy jste nastaveni už v podstatě od malička. Pro mě je tento smysl naprosto fascinující právě tím, že už od počátku našeho života se vlastně formuje a nemůžeme tak úplně ovlivnit, co nám bude v budoucnu vonět a co ne, co se nám bude líbit a co se nám nebude líbit právě na této vonavé vlně. Samozřejmě můžete úžasně skrze magii experimentovat právě s výrobou kadidel, můžete experimentovat nádherně s aromaterapií a u aromaterapie opět jedno z hlavních pravidel je používat nejen ty oleje, které se hodí pro vaše léčení a pro vaše účely na základě nějakých tabulek, ale právě vybírat si ty oleje i tím způsobem, co vám vlastně osobně voní a může se to proměňovat s tím, jak vy se vyvíjíte do budoucna. Nejlepší je, když si vezmete jednoduše olejovou lahvičku, otevřete ji a přivoníte k ní tak, že si s ní jakoby zamáváte pod nosem, že nenasajete úplně tvrdě hned celou kapku oleje do nosu, ale jednoduše s ní jenom tak něžně, jemně, vzdušně a projedete pod tím svým nosem, nebo případně se dvěma, třema lahvičkami, a když budete mixovat nebo budete plánovat nějaký mix. A přivoníte si tímto způsobem právě k ním. A to je asi ta nejjednodušší a nejpříjemnější cesta, jak aromaterapeuticky vlastně tvořit a nepředýchat se daných vůní. Pak samozřejmě lze tvořit úžasné rituální parfémy. O tom jsem dělala rozhovor minulý rok, takže vám určitě na něj odkážu. Do rušku vydá, stejně tak jako na spoustu dalších právě videí spojených s magií čichu. Tak, ještě se podívám, jestli jsem vám nezapomněla něco říct, ale myslím si, že jsem dodala veškeré informace, které mě k čichu napadly. Je to pro mě velmi atmosférický smysl a zároveň je to smysl značně instinktivní a pudový, když si to tak vezmeme. Takže ve chvíli, kdy příště vyrazíte do přírody, zkuste si přivonět ke všem možným věcem kolem sebe, ke kůře stromů, k hlíně a k vodě v jezírku a tak dále, i k věcem, které byste třeba na první pohled chtěli spíš ochutnat, jelikož čich je vlastně spojen do velké míry i s tím, jak nám věci chutnají. Spousta z nás si, ať už vědomě nebo podvědomě, očichá svoje jídlo před tím, než se do něj pustí. A spoustě z nás se začnou zbíjat sliny ve chvíli, kdy čicháme, kdy máme tu vůni toho pokrmu, který nás čeká. A je to zároveň určeno právě proto, aby jsme odkryli, kdyby ten pokrm nějakým způsobem nebyl vhodný, kdyby už byl prostě nějakým způsobem prošlý nebo zkažený, tak ten čich nám to krásně může taky naznačit. Takže to je další božská úloha čichu, pro kterou bychom jej měli určitě obdivovat a rozvíjet právě i pro svoji rituální praxi a pro svoji magii. Budu se těšit příště! Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, odběr a stiskněte zvoneček, abyste ode mě měli všechny novinky z první ruky. Sledujte také můj Instagram, Facebook a blog Witchcraft Studies. Všechny odkazy najdete dole pod videem. Moji tvorbu můžete podpořit vstupem do některého z mých kurzů nebo jednoduše přes PayPal.